Dobrý den. Pokud přemýšlíte, jestli jsou nutné neustálé šarvátky a plýtvání energií na soupeření, ať již na úrovni státu nebo jedinců, následující video přiblíží tuto problematiku z hlediska evoluce. Budeme v populaci jednoho druhu sledovat vývoj dvou vzorců chování. Ukážeme si, že určité procento agresivního vzorce chování bude vždy přítomno a za určitých okolností to dokonce bude jediný vzorec chování. Uvažujme jednotlivce jednoho druhu se dvěma vzorci chování. Chování se projeví v tom, zda jedinec bojuje o přístup ke zdrojům pro přežití a reprodukci, či nikoliv. Zdrojí může být například prostor k hnízdění nebo přístup k potravě. Nebojovné chování budeme nazývat holubičí povahou a jejich nositele budeme označovat jako holubice. Holubičí povahy se vyhýbají konfliktu a místo boje radši hledají jiné zdroje. Kromě mírumilovných holubic budou v populaci i tzv. Jestřáby. To jsou jedinci s bojovnou povahou. Pokud se u zdroje sejdou dva jestřáby, potom o tento zdroj bojují. Boj vyžaduje nějaké úsilí a to oslabí reprodukční zdatnost jedinců, kteří bojovali. Na druhou stranu, po vyhraném boji má jestřáb přístup ke zdroji, o který se bojovalo. Sejde-li se u jednoho zdroje jestřáb a holubice, holubice ustoupí a zdroj připadne jestřábovi. Je možné ukázat, že rozumné předpoklady o vývoji populace a charakteru bojů vedou k tomu, že procentuální zastoupení jestřábího chování v populaci se dá modelovat diferenciální rovnicí, která je na obrazovce. V této rovnici figuruje procentuální zastoupení jestřábu X, náklady na boj mezi dvěma jestřáby vyjádřeny parametrem D a zisk z konzumace zdroje označený parametrem V. Rovnice má tři stacionární body. 0, 1 a V lomeno D. Je-li V lomeno D mezi 0 a 1, může být situace jako na obrázku. Rovnice má nestabilní stacionární body 0 a 1, protože funkce z pravé strany rovnice zde protíná vodorovnou osu jako rostoucí funkce. Kromě toho má rovnice mezi 0 a 1 stacionární bod V lomeno D a ten je stabilní, protože funkce definující pravou stranu protíná v tomto bodě vodorovnou osu jako klesající funkce. Na procentu V lomeno D se proto usadí procentuální zastoupení jestřábů. Podívejme se, co to znamená pro naši populaci. Uvedený případ nastává, pokud jsou náklady na boj větší než velikost zdroje. Nestabilita stacionárního bodu X rovná se 1 souvisí s malým ziskem z vítězného boje. Vzhledem k malé výhře ve srovnání s náklady na boj se může vyplatit chovat se jako holubice a vyhýbat se boji, protože ten nese malý užitek. Bod X rovná se 0 je však také nestabilní. Samé holubice proto v populaci být také nemohou a opravdu je to pochopitelné. Pokud totiž do populace holubičích povah pronikne jedna jestřábí povaha, má tento jestřáb k dispozici veškeré zdroje, protože mu všichni ustupují. To znamená, že se jeho geny a jeho vzorec chování bude šířit rychleji než vzorec holubičího chování. Zkusme teď snižovat náklady na boj. Podíl V lomeno D tedy bude růst. Vidíme, že stacionární bod se posunuje k větší frekvenci jestřábů. To je pochopitelné. Čím lákavější je zisk z boje ve srovnání s náklady na boj, tím větší procento populace tomuto lákání podlehne a bude o zdroje bojovat. Pro V rovná se D dojde ke splynutí dvou stacionárních bodů a nadále populace bude složena jenom z jestřábů. Ani další snižování nákladů na boj situaci nemění. Jenom bude systém rychleji konvergovat do stacionárního bodu. Model ukazuje, že jsou-li náklady na boj malé ve srovnání se ziskem při konzumaci zdroje, budou v populaci jenom sami jestřáby. To je případ stromů v lese. Zdroj je sluneční svit a náklady na boj spočívají ve vybudování delšího kmene. Náklady na boj jsou relativně malé a proto jsou všechny stromy v lese vysoké. Pokud ovšem náklady na boj budou růst a podíl V lomeno D klesat pod jedničku, objeví se opět stacionární bod vyjadřující rovnováhu mezi holubičími a jestřábými povahami. Nikdy však populace jestřábů neklesne na nulu. Jak už bylo řečeno, pokud je jestřábů velmi málo, tak mají bez boje k dispozici všechny zdroje, u kterých se objeví, protože je nízká pravděpodobnost, že se u zdroje setkají s dalším jestřábem.
A to je i špatná zpráva pro všechny mírumilovné povahy. Jenomže když se nad tím zamyslíme, chodí to tak nějak i v lidské společnosti, ať už na úrovni malých kolektivů nebo na úrovni celých národů. Zkuste si sami rozmyslet, jestli znáte nějaký vhodný příklad.